Paša, ano, to je kvůli, to nehostím běhat, jak se tady s tím zžije, když mám ničí hůbě, že on nikdo netáhl. To je on, ty ho máš, no ty je kluk. Pochvalu zase. Už jsi frajer, ne? A já ho nemám. To je on, je tam? To je ono. A je ono. Tak je to správně. Hodil jsem? Pojď ho dále pod skříň, Danka. Suzo, počkej. Suzo, tady. Na to čelska? Aha. Suzo, tady. Hledej. Hledej, Japončíček, tak jo. Pojď. Cipi. Pojď. Hledej. Ano. No, ten je dobrý pes. A je ono. Děkuji. Dnešní je dobrý, jak sumuje. To sbírá všude možný. A je ono! A je, Mončo. Pojď, pojď.
Alter! No jo! A tebe? Pojď!